Vážení diváci, vítám vás u poslechu, u zhlédnutí podcastu. Vítám vás tady v Příbrami v Junior klubu. Podcasty, které začínáme točit, se jmenují podcasty v Junáči. Jsme tedy v Junior klubu, který je nově otevřený, ale čekáme, až tady místo nás, kteří tady natáčíme podcasty, budou hudebníci. Já tady mám svého prvního hosta, kterým je Petr Vašina. Petře, já tě tady vítám. Děkuju. Jsem rád, že jsem tady. My jsme taky rádi, bylo to takový hezký, když jsi sem vstupoval, tak byl jsi tady, evidentně bylo vidět, že jsi po té rekonstrukci tady poprvé. Je to tak? Jak tady proběhlo, vstoupil jsi pravou nohou, což jsme rádi. Jaké ty máš vzpomínky na Junáč, na Junior, protože to je taková jako legenda tady žijící příbramská hudební. Junior to vlastně bylo v podstatě od mládí, že jo, protože já si pamatuju, když se Junior stavěl a potom jsem teda zmizel s Příbrami asi na 11 let a od 84. vlastně to bylo za Jardy Fouse a za Libora Michvocíka, tak vlastně jsme tady byli furt, ať už jako diváci nebo jako účinkující. Křtili jsme tady dokonce i CD Tršková polívka s Nemo Bandem a to bylo hezký časy, to bylo hezký. Jedna z mých otázek i pak v průběhu toho rozhovoru navazuje na názvy tvých kapel nebo vašich kapelek, k tomu se vrátíme, který byly velmi, velmi vtipný a mně se moc líbily. Nicméně já bych se trošku stočil k aktuální době a k tvému albu Nikdy předtím. Sledoval jsem ho na startovači, i jsem si zakoupil vstupenku na příbramský křest. A co vlastně bylo to, co tě dovedlo k tomu, jak točit to album samozřejmě, tak k tomu jít přes tu platformu toho startovače a jaký z toho máš pocit, když jsi tam dosahoval těch 80, 90, 100, teď už i přes 100%? No já jsem vůbec neměl představu, že někdy natočím svoje nějaký autorský album nebo něco podobného, ale pravda je ta, že jak jsme různě hrávali po různých koncertech, tak jsem tam hrával s Petrem Rýmským, s Janem Spáleným a všichni tam propagovali svý CDčka a protože se mě všichni dělali srandu, za prvé kolegové, za druhý se mě ptali lidi, jestli mám své CDčka, otrávalo mě. Takže prostě furt jsem slyšel stejnou otázku, musel jsem odpovídat, že žádný nemám. No tak jsem nakonec se rozhodl, že jednou natočím. No a to, proč jsem využil startovač, protože mě to přišlo z mnoha pohledů dobře. Jeden pohled byl, že vlastně zjistím, jaký by mohl být vůbec zájem, protože v začátku jsem si vůbec netroufal říct, že jestli se to vybere nebo nevybere. Nakonec teda vybralo, zájem byl, udělal jsem si určitou představu o tom, jak vlastně by se dál mohlo postupovat. Další věc, která mě velice příjemně překvapila, že vlastně 40 míst na příbramský křest se vlastně koupilo ve startovači, víc jak polovina na pražský křest a docela slušné množství na východočeský křest v Jaroměři. Takže startovač, bylo to zajímavý, protože byla to i taková hra, že vlastně každý den člověk sledoval, jak něco přibylo. Ježiš, teď se to zastavilo, že jo, co s tím budeme dělat, no, tak ono se pak zase trošku rozběhlo. Dosáhlo se vlastně ještě před ukončením té kampaně se dosáhlo asi 109%, takže já jsem spokojený a opravdu to není charita, vlastně ty peníze, které na ten startovat přišly, tak vlastně lidi si koupili produkt, buď si koupili lístky na křest, kdy budou křty, těžko říct, ale budou určitě jednou, nebo si koupili CDčko, nebo si předplatili koncert. V podstatě fakt, ano, bylo tam pár případů, kde někdo poslal 100 korun a jen tak, ať se daří, nebo tak. To taky jako příjemný zprávy. Hezky se to četlo a měl jsem z toho radost. Je to teda tvoje osobně první album, který vydáváš. Jak vlastně třeba ty skládáš muziku? Máš nějaký rituál, když někam ven, nebo tě to napadá, nebo jsou to věci, které souvisí s životem, s aktuálním, s minulostí? No, s minulostí i s aktuálním životem, ty věci se tam samozřejmě projevují a nedají se od sebe nějak výrazně oddělit, ale že by byl nějaký manuál obecný na to. Manuál na to, jak to dělat. Byly písničky, které vylezly třeba za 20 minut a písničky, na kterých jsem dělal tři roky a furt jsem jen mohl dokončit a jednou to prostě přišlo. No. Takže samozřejmě na tom albu bude 17 písniček, které dvě už byly někde natočený s některým z předchozích souborů, s kterými jsem hrál, a některé nejenže nebyly natočeny nikdy, ale vlastně jsem je ani nikdy moc nehrál. Takže bylo to takový jako práce, výběr byl složitý poměrně, protože vybrat 17 písniček z těch písniček, který mám, jak to teda sesadit, snad to nějak vyšlo. Mám tam asi 2 písničky od Boba Dylana, který jsem si přetextoval, 2 písničky od Toma Vejce a 2 texty jsem dostal od Příbramáku, jeden mi napsala Markéta Škodová a jeden textík mi napsal Aleš Novák, takže tyhle to tam taky zazní a jsou tam a jsem za to rád a moc jim děkuju. Teda stejně jako děkuju Dylanovi a tomu Vejcovi, že? Děkujem. Muzika mě vždycky držela nad vodou. Moto, který, když jsem si zjišťoval nějaké informace o tobě, tak na mě vyskočilo. Je to moto, který ten se držíš dlouhodobě, nebo v nějaké fázi života, hudební tvorby přišlo, nebo je ta opravdu ta muzika to, co je prostě ta tvoje loď, kterou brázdíš tady ty? Je to tak, je to takový celoživotní moto, protože ať už člověk prožil nějaký soukromý trable, nebo pracovní trable, nebo jakýkoliv jiný, nebo obecně politický trable, tak vlastně ta muzika byla, buď teda nám ji zakázali hrát, nebo nezakázali, ale hrát jsem si ji mohl sám vždycky, takže bylo to takový to, co mě provázelo. Skutečně, když jsem byl ještě docela plně ponořen do pracovního procesu, tak kdykoliv jsem šel na zkoušku, tak v okamžiku, kdy se zavřely dveře zkušebny, tak zmizel okolní svět a byla jenom muzika. Teď už si dá se říct, že jsi teď profesionální hudebník, protože nebo ještě jako máš svoji civilní práci, nebo je ta hudba teď je, já to nechci přímo říct. Jsem starobní důchodce, jsem starobním důchodcem z určitého pohledu rád. A profesionální hudebník v žádném případě nejsem, budu amatér až do smrti a muziku mám rád a prostě doufám, že ještě to chvilku vydrží, abych ji mohl dělat. Profese statisty, není to třeba jedna z věcí, která vedle toho hudebníka tě třeba teď čeká, protože vím, že Petr Bednář, ředitel Příbramského divadla, ti tuto pozici nabídl, tak platí ta výzva až třeba divadla? No, to nevím, většinou. Jak Petr Bednář to myslel vážně. V každém případě, když jsem byl na Gimplu v letech 69 až 73, tak jsem v tom divadle statoval a moc mě to bavilo. Takže k tomu divadlu jsem měl poměrně dost blízko, pak jsme s kapelou Experiment docela dlouhou dobu, možná nějakých 10-12 roků fungovali jako orchestr Příbramského divadla, takže jsme tam toho docela odehráli dost a bylo to prýma, v divadle jsem byl rád. A když jsem to řekl Petrovi Bednářovi, tak při jednom takovým zpovídání, tak říkal, že mě teda využije, ale já si myslím, že to nemyslel tak moc vážně. Co bych tam mohl hrát? Důchodce, který sype holubům, nebo já nevím, prostě možná pro mě vymysleli nějakou speciální roli. Statista je teda člověk, který má nějakou roli, která je statická, kde jako projde, většinou nemluví, i když asi ve 2 představeních jsem dokonce i mluvil. Aha. Měl jsem, a za to bylo víc peněz. Jo? Za to, že jsem tam jenom stál a takhle někde chodil, tak za to bylo 44 korun po zdanění za představení. A když jsem tam měl na hodinu za představení. Za představení. Jasný. Ale když jsem tam měl tu jednu větu, tak to bylo skoro 60 korun. 60 korun, představ si, za jednu větu, já nevím kolik, 16 korun. 16 korun navíc. To ty herci to musí mít, jestli jim to počítají na věty. No tak jsem za vodou určitě. Tak jo. Uvidíme, jestli tahle nabídka padne, nepadne, jestli tě uvidíme třeba i v divadle. Já si myslím, že třeba pro mě osobně by role statisty byla taky ideální. Já jsem taky měl jako někdy přání zahrát si v nějaký divadelní hře a myslím si, že statista by byl dobrý. Jsi pamětník různých dekád historických, chtěl bych se ptat ta aktuální, protože je stopka kulturní, divadelní, je to špatný shrnout to. Zažil jsi ty třeba, kdyby se skouknul do minulosti, ať vlivem režimu, nebo převratu, nebo prostě nástupem někoho na území České republiky, něco podobného, že by muzika musela divadlo, kultura, rock stát? No, to jsem jako nezažil. Zažil jsem samozřejmě různá omezení, jsem tam nějaký zákaz, no tak většinou se to řešilo tak, že se kapela přejmenovala, někdo jiný se stal kapelníkem a hrálo se, přestože těch možností, zvlášť teda po roce 71, výrazně ubylo. Výrazně ubylo, takže tam fakt jsme, a vlastně já jsem potom od 73. roku byl 6 let ve Zlíně a tam fakt jsme museli všechno hlásit a repertoár a všechno nám vyškrtávali, takže bylo to takový, kdy vlastně, kdyby člověk tu muziku nedělal opravdu hodně rád, tak ty obstrukce kolem byly tak značný, že se možná leckdo vykašlal. Jasný, vím, co jsem myslel. Čili vy jste museli vyloženě nahlásit, jedeme 20 km od Zlína, tam máme od tolika do tolika koncert, jmenujeme se takhle, tady máte repertoár a ty úředníci, když je takhle nazvu, tak si pročítali ty skladby a škrtali v nich. No určitě škrtali a dokonce tam bylo, kolik smí být anglický, poměr anglických a českých nebo slovenských, nebo východoevropských, z Lidodemo autorů, tak tam to bylo snad, já už si to nepamatuju přesně, ale snad 20% těch anglických a 80% muselo být úplně jako repertoáru Česko, Rusko, Polsko, Východ, Německo, nevím. Jo. Byli to vlastenci. Jedním z tvých projektů už tady v Příbrami, když se vrátíme ze Zlína a Gottwaldova sem k nám na příbramskou rodnou Hroudu nebo Haldu, byli muži z hausu. Co vlastně bylo u nějakou nosnou srandou, myšlenkou vzniku tohodle projektu a tím třeba, kdo neví o tom, že s Liborem Michvocíkem jste se tvořili tohle duo, mohl byste nějak přiblížit? Muži z hausu, to byla taková opravdu z začátku legrace. Vzniklo to trošku tak nějak se spolku ve čtvrtek, který jsme s Liborem kdysi založili a se Zdenkem Hejkerlíkem, s Jirkou Prášilem a s dalších lidí. A i ten spolek vznikl tím, že Libor byl poměrně dlouhou dobu v Pakistánu, téměř 2 roky, tam byl jako s Člověkem v tísni. Já jsem tam za ním jel asi na 3 týdny, takže jsme projeli Karakoram Highway a byli jsme v Himalájích a tak jsme se tam pochodili. No a vlastně, když jsme se vrátili, tak Libor tam začal psát, začal pohádkama pro svý děti, který jim posílal, že aby se něco četli. A když se vrátil, tak tyhle poznatky z Pakistánu sepsal v knize 528 dní v Pakistánu, nebo tak nějak se to jmenovala, a chtěl ji pokřtít. A tak jsme se domluvili, že on bude číst úryvky z knížky, já, že mu tam budu hrát písničky. Kmotrem byl tehdy, myslím, Pavel Nový, ano, určitě, a bylo to tady. Aha. A dopadlo to jako dobře a Liborovi se to zalíbilo a říkal, tak budeme pokračovat, budeme něco číst a tohle to já budu psát. A takhle to vzniklo, no. Tak jsme si tak jako blbli a Muži z hausu fungují dodnes. Teda naposled jsme měli, kde to bylo? V Hostími. Asi před 1,5 roku jsme měli to a už se zase těšíme, až si zase zabludneme. Až se zabludnete, to je dobrý. Říkal jsem na začátku, že mě poměrně bavily, když jsem poslouchal tvoji kapelografii a diskografii a spíš jsem si ji pročítal, názvy kapel, ve kterých jsi působil a který jste měli. Zmiňoval si tady Experiment, mě zaujal Nemo Band. I z návaznosti na to, že v aktuální době je Nemo Band Kapitán Demo, tak mi to tam nějak jako promluvilo. S Kapitánem Demem asi nic společného nějak, ne. Vůbec já dokonce myslím, že asi vím, o co jde, ale dost okrajově, nějak, že bych to poslouchal. Ale vidím to občas, že se někde objevuje, tak musí se to lidem líbit, tak to je dobře. A ty názvy projektu Alp jsou z vašeho pohledu, nevím jestli důležité, ale co je vlastně tou značkou tohohle toho a vznikne to, že si řeknete, tak kluci, jdem hrát, jak se bude jmenovat? No, takhle to bylo. Když jsem se vlastně vrátil do Příbramy, tak jsme ještě s Fandou Kalátem obnovili příbramský blues band, hráli jsme spolu, vystřídali se tam různí baskytaristé, pak teda Fanda Kalát bohužel zemřel, ale mezi tím stačil nastoupit na baskytaru Jirka Hejnic a řekli jsme si dobře, tak blues band byla taková značka Fandy Kaláta a když už Fanča není, tak se nebudeme dál jmenovat blues band. Mm-hmm. Tak jsme s Jirkou Hejnicem přemýšleli, jak se budeme jmenovat, no a přišli jsme na Kapitán Nemo Band z jednoho prostého důvodu. Jirkovi, protože my jsme spolu vyrůstali na dvorku, Hejnicovi se říkalo Nemo, a já jsem dosáhl na vojně hodnosti kapitána. Takže z toho vznikl Kapitán Nemo Band. Tak to bylo jasný. A příbramský blues band, teď funguje, hraje. Já vím, že tady v jednom příbramském klubu jsem zažil večírek příbramského bluesbandu. Ano, fungoval, před 15 lety jsme hráli jen tak zase příležitostně, protože nás oslovil Pavel Kříž, tak jsme hráli v Lesním divadýlku, tak jsme to pro tu příležitost dali dohromady. Předloni jsme se vlastně domluvili se synem Fandy Kaláta, že by rád, aby se vlastně nějak vůbec Fanča připomněl, tak asi řekli jsme si, že s toho uděláme tradici, že na začátku října, že Fanča se narodil 8.10., takže budeme dělat vlastně nějaký bluesový hraní. V loni v říjnu to mělo být zase, ale to už bohužel do toho vstoupila omezení a opatření, takže přestože jsme už měli i dokonce 2 zkoušky, tak aby jsme to odehráli, aby se nám to líbilo, tak to nebylo možné. Složení v podstatě bylo ze samých známých příbramských muzikantských osobností, K. Vršecký na bicí, Nikola Ziopoulos basa, Filip Burda saxofon, Ivan Korený pravidelně jezdí hrávat. A samozřejmě jeden z nejšikovnějších mladých kytaristů Honza Mička, takže jsme měli tak nějak od 19 let do 68 let jsme měli rozptyl takový zajímavý. A myslím si, že hraní bylo hezký. Honza Mička, dlouhovlasý s kloboukem, ano. Příbramský Jimi Hendrix. Přesně tak. Je tady nějaká takováhle z tvýho vnímání, třeba zrovna v osobě nebo v kapele, kde Honza hraje, nějaká nastupující generace těchto hudebníků? No tak jedna je ten Honza Mička, že jo, pak je tady strašně moc šikovných kytaristů, ještě bych mohl jmenovat Štěpána Kříče, což je taky teda poklad, že jo. Ten mě učil 2 lekce na kytaru, než jsem řekl, že prostě na to nemám, jo, takže to jsem jenom chtěl takhle jako vložit. A myslím si ale, že skutečně Příbram muzikou žije a těch strašně moc šikovných lidí v Příbrami je opravdu dost a mnoho z nich je velmi výrazných, tak bych řekl. Já se přiznám, že teď už máme připravený program na junior, sice od nějaké doby po prázdninách, ale že máš pravdu, že těch kapel v tom výčtu toho programu a vozívají se je poměrně dost. Nevím, jestli víš nebo nevíš, ale měl by to být i příbramský bluesband tady v junioru, nějak jsme to jako ťukali. To jsme naťukli, pak to zase, mělo to být v listopadu. Ano. No, tak jsme tak to odťukli. A doufejme, že to bude, protože v repertoáru máme, takže akorát ho oprášíme a určitě si sami strašně moc tady junioru obzvlášť zahrajeme. Skvělý. Předposlední otázku, kterou bych měl, kdyby si mohl v současnosti jít na jakýkoliv koncert, nebo si mohl někoho vidět v Praze, v Příbrami, v Olomouci, v Jaroměři, koho by si teď chtěl poslechnout naživo, dát si pivo, dát si u toho cigáro a... Bylo by to krásný, ale bohužel zalovím ve vodách už těch mých zemřelých oblíbenců, jeden z nich je Leonard Cohen. Mm-hmm. Toho bych si hodně přál, i když by to teda bylo bez pivíčka a bez cigára, protože by to určitě v nějakým obrovském sále. Ale to bych moc rád ještě. Zažil jsi ho? Slyšel jsi koncert Leonarda? Kdysi velmi dávno a myslím si, že čím byl starší, tím byl lepší. V jeho poslední album mě teda úplně dostalo. Tak, poslední otázku, než se rozloučíme, chtěli bychom udělat v našem podcastu s Příbram v podcastu, udělat takovou rubriku, že bychom chtěli, aby se náš host zeptal na něco hosta následujícího. Já tady doufám, že si to potvrdíme s paní Ročňákovou, protože jsme vyslali takovou prosbu, jestli by ona se nezúčastnila dalšího dílu. Věříme, že nám kývne, takže tohle paní Ročňáková přetáčíme s nějakým předstihem, ale věříme, že se dohodneme. Na co byste se chtěl zeptat a na co se my máme zeptat, pokud nám paní... Mým prostřednictvím. A samozřejmě vaším prostřednictvím. Tak, jo, už vím, strašně se těším na víno, až si dám. Hanko, půjdeš na něj se mnou? Dobře, my tenhle dotaz budeme tlumočit, jestli paní Ročňáková se nám bude na víno. Já věřím, že ta odpověď bude kladná, zkusíme s ní dohodnout i kam a hlavně kdy, ale to si myslím, že venky nějaký by šly. Snad se to uvolní. My budeme věřit, Petře, my budeme věřit, že to půjde brzo, že Junior, kde jsme dnes ve dvou, že brzy tady bude zaplněný, jak venkovní terasa, která by mohla fungovat už přes prázdniny, tak vnitřní pódium. Moc ti děkujeme. Jsme rádi za to, že jsi natočil album, který jsi natočil. Jsme rádi, že jsi součástí příbramské kulturní a hudební scény a že jsi byl hostem podcastu s názvem Příbram v podcastu, abych se do toho nezamotal. A vám, divákům a posluchačům, sdělujeme, že tento podcast bude pravidelný, budete ho nacházet na facebookových a webových stránkách města Příbram a Městského kulturního centra. Bude se věnovat nejen kultuře a věcem okolo kultury, ale také sportu. Za chvíli mě tady na tom křesle vystřídá Honza Slaba, který bude zpovídat sportovce a lidi, kteří mají co dočinění se sportovníma výkonama. Děkujeme, loučíme se s váma ještě jednou, děkujeme Petrovi za návštěvu. Já děkuju moc za pozvání do krásného nového Junioru a těším se, až bude lépe.